podívej, jak si má učil spolu teda. Jo, to se mi vůbec nelíbí. Tak bych to už nikdy nedala střílet. Jo. Ty jo. Jo. A i tuhle čep? A to je na chvíli. Co? Dneska už se modní policajtkou může stát každé mladé děvče. Ale tehdy, na divokém západě, to bylo všechno jinak. Produkce Sexy Pistols uvádí film Modní přestřelka. Na rozpálné poušti na divokém západě se aktuálně dostáváme k našim třem hrdinkám. Nuda a takový vedro. Konečně někdo volá. Jo? U telefonu? Ve městě? OK! Za chvíli jsme tam. Hele, volají z města, je tam Ela. Máme se tam zajít podívat. Půjdeme se tam podívat. Hej, tak. Jedeme, jedeme, makám. Holky, počkejte na mě. Hrdinky dojeli do salonu. A jdou zjišťovat informace. Hele, slyšeli jsme, že má tady někdo nějaký hemzy. Ano. Tak kdo ví, o co jde? Je tady banda padouků, kteří nás terorizují. Nutí nás, aby jsme nosili žluté šátky, zelené klobouky a fialové vesty. A to je pro naše město strašné, to nemůžeme dopustit. Nedá se to vydržet. Tak se jim podíváme na kou. Náčelníku, nevíte, kde se nacházejí bandity a terorizující zdejší město? Ty bandité, které myslíš, se nacházejí v hlubokém lese. Moji indiáni vás tam dovedou. Ostříháme jim nechtíky. Dneska jsem v katalogu viděla krutej tigrovaný klobouk. A co teprve moje vestička s kravičkovým motivem. Už se těším, až ní vedu nosit růžovou, žlutou, barvu té poušku. Přišli jsme vám odlakovat nechtíky. A tak hrdinky západu úspěšně odolali módní katastrofě. Tadaaa!